Já vám tady představím dneska programovací jazyk Phantom. Už jste možná někteří slyšeli ten Lightning Talk, který byl na společný téma. Takže dneska to bude o tom též, jenom to bude o něco podrobnější a s nějakými ukázkami, abyste neřekli, že jsem vás ochodil o to, jak to reálně vypadá, jenom povídám o tom, jak je to hezký. Takže co to Phantom je? Phantom je multiplatformní jazyk, který běží nad JVMkem, CLRkem a JavaScriptem. Je to jazyk koncipovaný celkem tradičně jako objektově orientovaný, ale má tam i celkem příjemné funkcionální prvky. Co se týče typování, tak to je taková oblíbená oblast, kde hoří spousta diskuzí, jestli statické typování ano či ne, jestli dynamické typování ano či ne, tak Phantom je v tomhletom ohledu tak nějak přesně na půl cesty. Ta cesta, kterou vyznává Phantom, je, že typy jsou docela fajn věc, pokud se používají hlavně na interfejsech, to znamená, když člověk se snaží sdělit někomu jinému, co jeho část kódu očekává, a už ne zase tak bazíruje na tom, aby všechny části uvnitř kódu někoho byly skvěle otypované explicitně na všech místech. Tam trochu přichází k řeči ta dynamická stránka věci. Jinak, typový systém obecně je docela dobrý, bych tak řekl, dokumentační prostředek, takže mít možnost napsat nějakou signaturu typu funguje docela příjemně i jako vždy aktuální dokumentace. Jinak Phantom je v takové té klasicky C-čkem inspirované syntaxi, stejně jako má Java z spousta dalších jazyků, takže tam asi nebudete mít problém se čtením. A co je docela důležité, je, že ten jazyk, včetně všech základních koven, je pod open source licencí, která je v tomto případě akademická licence, která teda je asi nejblíž apačovský licenci, s tím, že jsou tam nějaký drobní rozdíly ohledně patentů. No, ale je to tenhle ten druh. Tak. Ten Phantom je samozřejmě, dá se říct, takovou oblíbenou náhražkou Javy, jako těch jazyků je dneska spousta. Je to jazyk, který je orientovaný jako pro obecní účely, není to nějak specializovaný, jako třeba jsou SQL nebo něco podobného. Je to jazyk, v kterém se dají psát prakticky libovolné programy. A co si jako slibují autoři, nebo proč vymyslel někdo vůbec ten Phantom, je, že se snažil o lepší produktivitu, než má typický Java kód. Co to ovlivňuje, to si proberem postupně a soustředíme se na tyhle ty sekce, co jsou tady v tom seznamu vypsané. Já k ním půjdu postupně, takže se nemusíte obávat, že bych něco vynechal. Tak, především jsou to docela pěkně podporované literály, což je třeba jedna z věcí, které v Javě relativně dost chybí. Ono je to vždycky tak, že ta datová struktura, včetně syntaxe, která se v nějakém jazyku vyskytuje, je postupem času stejně ta nejpoužívanější. Když se podíváte, jak vypadá AVKčko, tak je tam asociativní pole, nebo PHPčko, nebo Perl. Když se podíváte na Lisp, tak je to spojový seznam. Když se podíváte na jazyky, které jsou bohatší, tak všechny ty základní datové struktury, které mají nějakým způsobem uspůsobenou syntaxi, tak aby se s tím dobře pracovalo, tak jsou jednoznačně preferované nad těmi, které jsou dodané do toho jazyka postupně. Tak, ta syntaxe zase je tady udělaná tak, aby to nikomu moc nepřekvapilo, to znamená seznamy, jsou normálně výčty věcí oddělených čárkou v hranatých závorkách, ty můžou být heterogenní, můžou tam být vnořené mapy, můžou být i seznamy vnořené. Taková specialitka je označení prázdného seznamu, kde se dovnitř do těch hranatých závorek píše čárka, a ta se tam píše proto, že mapy v tomhletom jazyku jsou udělané velice podobně, ale klíč, hodnota se odděluje dvojtečkou, takže aby bylo poznat, jestli to je prázdná mapa nebo prázdný seznam, tak se do toho píše buď čárka nebo dvojtečka.
Tak, potom jsou tam i literály pro introspekci, což je oblast, kterou si Java přidala až relativně pozdě. A proto ta, když se podíváte na jakýkoliv introspektivní kód v Javě, tak je docela hodně, jako bych řekl, takový květnatý a nepřehledný kvůli tomu. Tak tady jsou některé věci udělané docela hezky, že třeba máme možnost potom v runtimeu používat takové věci jako třeba string, a když se za to přidá to hashítko, tak je to prostě dynamický odkaz na ten datový typ string. Nebo když se potom chci odkázat na nějaký konkrétní slot, což je v našem případě třeba tady nějaká member funkce, třeba plus nebo from string, tak si můžu odkázat přímo na tu member funkci pomocí téhleté jednoduché notace a nemusím tam mít hromadu funkcí, které mi ten identifikátor nějak loví zevnitř. Jinak s tím samozřejmě souvisí to, že tyhle ty literály potom fungují i v serializačním formátu, to znamená, že když si potom člověk zaserializuje nějaký objekt do toho lidsky čitelného formátu, tak tam potom vidí tenhle ten zápis a ne nějaký nečitelný balast. Tak, co asi neznáte jakoby ze spousty jazyků, je, že ty literály obsahují některé datové typy, které jsou docela hodně časté a používané, ale bych řekl, docela běžně si ignorují. Jeden z nich je třeba typ URI, kde určitě jste napsali už mraky kódu, který se zabývá nějakým URL enkodováním, dekodováním, přidáváním parametrů, ubíráním parametrů, ale neexistuje na to jako žádné cloudné apičko. Tak tady je to přímo v tom jazyku a samozřejmě API je tam potom dělané pomocí těch struktur, které jsme viděli na tom předchozím slajdu. Takže třeba ty parametry, jak tam vidíte, to Ron a Smith, tak to by se tam dalo přidat normálně pomocí jednoduchého pole a dát to třeba přes plus na ten URI typ. S tím, že tam samozřejmě funguje kontrola, že tyhle ty typy nejsou prostě libovolné stringy, ono to hlídá prostě určitou kulturu potom v tom kódu, že se ví, že to je URI a že to není prostě nějaký náhodný string. Další taková věc je doba trvání. Co se týče Javy, tak speciálně práce s datumem je hodně bolavé místo, kde ve verzi 1.0 to sam trošku nezvládnul a udělal tam Java util date, ze kterého zbyla v podstatě jedna jediná metoda, to je zjistit, kolik, myslím, že to je milisekund. To je prakticky jediná věc, co se z toho dá použít, ale zároveň ten datový typ skoro zbyl skoro v celém API. A ještě navíc, aby to vylepšil, tak tenhle ten objekt se dá libovolně zmodifikovat, takže když ho někomu předáte a on vám ho pěkně změní a pak si myslíte, že to, co jste mu předali, takže pořád máte, tak vy můžete mít v ruce už něco úplně jiného. Takže tyhle ty výtky a nepodporovalo to spoustu jako národnostních prostě věcí ohledně lokalizace a tak. Tak to se snad snažil vyřešit v Javě, myslím, jedna nebo jedna dva tím kalendářem. Myslím, že jedna. A vyřešil to tím, že nakoupil knihovnu od nějaké firmy, která to dělala v C++, kde prostě, aby náhodou pole nezačínalo od jedničky, tak nám měsíce začínají od nuly a podobné radosti. A ještě samozřejmě, aby to se jako vylepšilo, tak to, že ty mutabilní objekty z toho date se opravili kalendářem, takže jsou zase mutabilní, takže to zase nesmíte nikomu dát, protože on by vám mohl prostě v tom něco přepsat a udělat vám paseku v tom, co jste si někam předali. Nicméně Phantom se na tohle to dívá trochu jinak, má z gruntu znova napsané datové typy nad jakoby časem. Je to docela jednoduché apíčko, ale pokrývá, bych řekl, fakt 99% toho, co budete kdy potřebovat. Omezuje se to třeba na to, že tam používá třeba primárně gregoriánský kalendář. A nemá tam ty islámské, já nevím, jaké všechny kalendáře, ale myslím si, že to většině lidí nebude vadit. Mnohem víc jim bude vadit, když třeba nemají možnosti ty data rozumně porovnávat nebo k ním přičítat. Potom z toho vychází v Javě takový ten kód, kde se násobí mezi sebou nějaký 60 několikrát, pak se násobí ještě různýma tisícema podle toho, co člověk potřeboval, a ještě se do toho nejlíp namontuje několikrát ten date, aby výsledkem byl kód, který je naprosto, naprosto křehkej a pravděpodobně špatně v tom smyslu, že vám tam může haprovat prostě nějaký přestupný den, rok nebo něco podobného. Takže
Tohle to se tady řeší tím, že tam je za prvé smysluplnější API na date a time a za druhé, že tam jsou ty doby trvání, což řeší ten problém s časovým intervalem, kde je jako docela dost praktické, když se můžete podívat do kódu a vidíte, že se tam někde pracuje, že se přičítá den, odečítá den, něco je starší než 2 dny, 2 minuty a podobně, tak tady je to, tady jsou na to udělané právě i literály, které to vyjadřují. No a poslední věc, co to asi znáte z Ruby nebo z podobných jazyků, tak jsou rozsahy, které zase vám umožní prostě spoustu věcí, potom zejména ve funkcionálním stylu si něco třeba proiterovat a podobně, nebo udělat nějaký slice nějakého seznamu. Tak, jak jsem říkal o těch typech, tak ten vnitřek kódu ve Phantomu používá vesměs spíš odvozování typů, než že by používal explicitně vypsané signatury. Takže třeba v tom prvním příkladu to je konstruktor typu UUID a když si to přiřadím jako referenci do nějakého třeba U a potom bych se podíval, jakého typu je to U, tak se to automaticky tváří jako ta třída, kterou jsem vyrobil, nemusím psát UUID U rovná se UUID nová třída. Tohle to možná vypadá jako drobnost, ale je to docela podstatná věc s tím, že to samozřejmě klade trošku větší nároky třeba potom na tooling, jakoby co musíte naimplementovat do nějakého vývojového prostředí, aby pochopil, který identifikátor má mít, jaký metody a podobně, ale z hlediska čitelnosti toho kódu potom musíte číst výrazně stručnější kód, což pomáhá prostě porozumění. Stejně tak, když si můžete přes ty literály nainicializovat nějaký seznam a nemusíte mít prostě vytvoření nového listu a potom 50krát za sebou add do nějakého objektu, abyste si vyrobili prostě seznam, kde je prostě 10 čísel, tak zase tady pomůže stejně jako v nějakém skriptovacím jazyku, že si to můžete vypsat pomocí čárkový notace v hranatých závorkách. To odvozování těch typů type inference funguje i na těch datových typech, které jsou generika. Vlastně to je ten, v případě Phantomu je to list map. Když se potom podíváte na ty heterogenní, tak samozřejmě vám to vrátí, že to je object. Kdybyste se podívali na třeba ten list na třetím bodu, tak tam zjistíte, že vám to rovnou říká, že to je seznam celých čísel. Takže k tomu potom můžete i tak přistupovat a v okamžiku, kdy tuhle tu informaci je schopný ten kompilátor zjistit, tak potom můžete bez nějakého type hintingu prostě pokračovat dál a automaticky prostě můžete používat ty funkce, co jsou dostupné na tom intu. Takže vás to nějak neomezuje, nemusíte to přetypovávat a podobně. Když jsem byl vám tady mám zduplikovaný ten map a map number, tam, co jsem tam původně chtěl napsat, bylo, že když by ty čísla byly ne takhle heterogenní, že to je typ number, ale byly by to třeba integery, že by to bylo zase rovnou vyvozený, že to je typ integer. Takže to se omlouvám za cut and paste chybu, jako ty jsou nejlepší, takže to tam samozřejmě je. Tak, co tam máme dál? V Javě chybí jedna podstatná věc a to je, co mu říká, prvotřídní funkce. To znamená, že funkce jako taková je objekt, se kterým můžete normálně pracovat. Třeba v C-čku to docela je, i když to není na bůh ví jaký úrovni, ale v Javě tohle chybí. Obchází se to přes objekt, typicky s interfejsem a jedinou metodou, a všechno se to obaluje a typicky se ty objekty ještě dělají anonymní, takže vzniká okolo toho takový strašně květnatý boilerplate, který musíte neustále číst a v kterém se špatně vyzná. Tak. Phantom tohle řeší tak, že v podstatě máte jenom funkce a všechny věci jako metody, closures nebo třeba bind parametrů je nějakým způsobem naimplementovaný přes ty funkce. Ty funkce mají takovou celá jednoduchou signaturu, která se asi docela vám bude dobře číst, že si nadefinujete vždycky typ, jméno parametru, čárka typ, další prostě parametr a potom napíšete šipku a tam je potom nějaký výsledek. S tím, že když tam ten výsledek chybí, tak návratový typ je potom void. Takže ta první věc, to je třeba tadyhle, jestli doufám, že je vidět kurzor, je vidět. Tak funkce berující parametr a jako integer, vracející integer,
si můžu uložit pod jménem Double, takže kdybych potom zavolal Double a do kulatých závorek přišel třeba dvojku, tak dostanu zpátky čtyřku. Když budu potřebovat funkci typu Void, třeba tadyhle v tom případě prázdnou funkci, tak ta signatura prostě bude jenom ta šipčička, protože tam není žádný parametr na vstupu a když za šipčičkou nic není, tak výsledek je void. Tak, metody jsou to, co byste asi čekali, že první parametr funkce je objekt, na kterém se to vlastně vykonává a ten zbytek těch parametrů je potom parametr toho, té vlastní funkce. Takže v tomhle případě, kdybych si vytáhnul přes literál member funkci plus z integeru, převedl si ji do toho funkčního tvaru přes tečka func, tak potom dostanu plus, já jsem to tady napsal i se signaturou, aby bylo vidět, co to je, je to prostě funkce, která má dva parametry typu integer a b a vrací to nějaký zase integer. Takže tímhle tím si můžu převést nějakou metodu normálně na funkci a to potom můžu třeba předat dál. Co se týče closures, tak nevím, jak moc jste už zběhli jako javisti v closure, ale není to zásadní, z čeho byste se měli děsit. Je to celkem normální funkce s tím, že máte ale přístup do lexikálně dostupného okolí. Takže třeba v tomhle případě mám nadefinovanou jakousi referenci prefix. A potom, když si tady definuju tuhletu closure, tuhletu funkci, tak ten prefix mám normálně dostupný a nemusím se k němu nějakým způsobem lámat. Tyhle ty věci jsou právě docela podstatně potřeba k tomu, abyste byli schopni dodávat takové jako kousky funkčnosti do nějakého předpřipraveného schématu nebo třeba algoritmu. Bez toho zase musíte nadefinovat prostě hromadu objektů, musíte je nainicializovat, musíte jim nastrkat ty parametry, předat jim všechno, co potřebují a potom to tam teprve můžete předat. Tady je velká výhoda, že se můžete, když to tak řeknu, pohrabat v tom celém okolí a ono vám to zůstane naživu do té doby, dokud to closure prostě funguje. A poslední věc, co tady můžete dělat, je svázat si existující parametry s nějakou funkcí, takže třeba pokud byste měli nějakou funkci, která těch parametrů bere moc a vy jste si to chtěli třeba zjednodušit nebo nějaký parametry zafixovat, tak to můžete udělat pomocí volání bind. Každá funkce, tady je teda použitý call on, tak ten call on je taková už malinko zkratka od funkce call list, která nedělá nic jiného, než že vezme určitou funkci, vezme seznam jejich parametrů a předá je do ní a aplikuje to na to. Takže ten call on dělá to též, ale funguje to už pro metody. Už je tam ten krok udělaný navíc. Takže kdybychom měli takovouhle nějakou funkci, tak potom bude mít signaturu prostě metoda a parametry AB. Když budu chtít třeba násobení, tak si zafixuju jeden z těch parametrů. Takže vidět, že se mi tam snížil počet těch vstupních parametrů o tu metodu. Můžu to zafixovat ještě víc a říct třeba, že k tomu plusu zafixuju třeba ještě druhý parametr. Takže potom ta funkce plus 2 už prostě bere jenom jediný parametr a zbytek těch argumentů je normálně zafixovaný. Takže tímhletím způsobem, samozřejmě vy to nikdy nebudete psát tímhletím způsobem, to by bylo docela podezřelý, ale tohle je způsob zápisu, který se docela často může hodit v nějaké introspekci nebo tam, kde máte hotovou obecnější funkci a potřebujete to vhodit do nějakého algoritmu, který očekává ty vstupy v trochu jiné podobě. Tak. Takže teď se přesuneme trošku zase zpátky k těm objektům. Co jsou mixiny? Asi už víte, mixiny v podání Phantomu jsou, dá se říct, interfacy s implementací, ale ta implementace je vyřešená tak, aby nedošlo k nějaký kolizi na těch fieldech, na těch členech těch tříd. Takže vy si můžete zadefinovat třeba mixin, že má něco nějakou barvu a zadefinovat si základní implementaci třeba metody say it, kde prostě oznámí oblíbenou barvu. Můžete si zadefinovat, jako když to řeknu, interface pro zjištění, jestli něco, jako asi třeba auto, bude teda
vyprodukováno v určité době a on to potom umí o tom autu říct, jestli to je veterán, tak potom, když si teda udělám konkrétní třídu auto, tak můžu tam strčit takhle, ono to vypadá jako multidědičnost, ale ve skutečnosti to je spíš podobné tomu, když, jako když si zdědíte dva interfejsy, ale nemusíte znova naimplementovat všechny ty metody, které na tom jsou k dispozici, což teda přidá docela dost cut and paste, pokud byste to v Javě takhle chtěli dělat. Jo? Byste měli prostě hromadu interfejsu, ty tam všechny můžete dát, ale pak budete pořád reimplementovat znova v každé té instanci ty základní metody. Tady se to vyřeší tak, že ty členský proměnný, které jsou prostě v tomhle případě ten problematický článek, tak ty se potom zadefinovávají až v té konkrétní instanci a není to potřeba dělat o tom kódu. Takže v tomhle případě na konkrétní instanci typu auto se zadefinuje nějaká barva, nějaký datum produkce, tak řekněme, že to si ho zlinky dneska. A když potom chci to auto vyrobit a chci použít tu metodu sayIt, tak v tomhle případě můžu prostě díky tomu, že tam na zhaskler mám definovanou metodu sayIt, tak ji můžu použít. Díky tomu, že tam je hasAge, tak v té předělané definici toho sayIt mám potom možnost používat i to i z veterans, jako z té druhé hierarchie. Tím, že jsem si právě předefinoval jenom ty datové položky v konkrétní instanci, tak nemám ten klasický trojúhelníkový, teda diamond problém, diamantový. Tohle jasný? Asi nějak nerad rozpitvával víc, než musím. Tak. Protože to je jazyk, který vychází z nějakého JVM, tak se tam samozřejmě řeší interoperabilita s tou platformou jako takovou. V případě toho Phantomu je samozřejmě možná oběma směry, možná není tak úplně bezešvá, jako se to tvrdí třeba, nebo dokonce se to jako dá i říct třeba o Scale. Ono to vychází z toho, že ve Scale si řekli, že je podstatný, aby to, co v Javě je, bylo naprosto bez jakýchkoliv konfliktů dostupný v té Scale. Když to v tom Phantomu jako nebyla ta vůle k tomu udělat všechny ústupky tomu, aby ten jazyk byl tak ohnutý podle toho, jak bude potom potřeba přistupovat k té Javě. Takže je samozřejmě možný využívat prakticky všecko, ale třeba Phantom nemá podporu pro přetěžování metod. Nemůžete prostě mít jednu metodu plus, která bere různý parametry definovaný nějakým konkrétním typem. Ten důvod proto je ten, že to strašně komplikuje potom jakoukoliv reflektivní práci. A zároveň on prakticky neexistuje žádný rozumný způsob navržení nějakého aplikačního rozhraní, který by vysloveně požadoval, aby tam bylo to přetěžování použití. Přetěžování ve smyslu overload, ne override. Jo. Jeden z důvodů, proč je to přetěžování v Javě, je ten, že tam existují konstruktory. A ty konstruktory samozřejmě musíte mít většinou v X variantách, protože si potřebujete ty objekty nainicializovat a potřebujete mít jeden název pro konstruktor a podobně. Takže oni už tam to jako na tohle mají připravený a potom to jenom použili pro ten zbytek toho jazyka. Ve Phantomu se ten problém té inicializace obchází trochu jinak. Obchází se to přes takzvané IT bloky, které umožňují za poměrně generický konstruktor doplnit closure kód, který potom nainicializuje ten objekt předtím, než se dál používá. Takže vy si používáte de facto ten samý generický konstruktor, jeden, ale do něj si potom vkládáte kód inicializace na tom konkrétním místě. To znamená, neřešíte tu instantizaci té proměny na té třídě, třeba v pěti různých konstruktorech, ale řešíte si to vyrábění té instance na tom místě, kde si ten objekt vyrábíte. Což je mnohem flexibilnější, ale díky tomu je právě možný třeba vypustit fakt ten method overloading, protože to není vlastnost, která je potom jako výrazně potřeba. Jo, zase je to vždycky kompromis. Prostě ten Phantom má tu představu, že je potřeba mít radši jednoduchou reflexi a dynamické typování a takovéhle věci, než aby bylo možné dělat method overloading. No a z toho samozřejmě potom plynou i některé omezení,
kterých si musíte být vědomí, když se snažíte buď to použít, nebo třeba rozšířit nějaký javský kód, nebo naopak zase volat z Javy potom Phantom. Když tam máte ty overloaded metody, tak pravděpodobně vás potká to, že budete muset napsat jakýsi wrapper, nebo se nechat vygenerovat, kde to prostě rozeberete a uděláte tomu normální jednoznačné názvy. Pokud byste chtěli třeba odděďovat od Java třídy, která takovéhle overloaded metody má, tak zase musíte nějakým způsobem ten problém, co tam jako ve spot je, nějakým způsobem řešit. Takže to je jeden z těch problémů a druhý, to je omezení, to je spíš technické omezení, je, že Phantom se snaží díky tomu, že má typy jakoby nullable a non-nullable, tak se snaží mít automaticky konverzi na primitivní typy. Takže když v Javě používáte prostě int s malým i, tak potom, když máte ve Phantomu int, tak v tom Phantomu se použije ve spot na úrovni JVM ten samý primitivní typ. Ale tyhle ty věci právě potom stojí v cestě tomu dělat některé konverze na úrovni třeba těch multidimenzionálních polí, protože normální javovské pole se vám přeloží jako seznam do Phantomu. V tom problém není, ale pokud byste chtěli mít jako takovéto nízkourovňové pole, ne list v Javě, tak potom třeba nemůžete ho automaticky přesunout do toho Phantomu. Museli byste napsat nějaký wrapper, který vám ty hodnoty z toho vytáhá. Nebo z něj udělat jednodimenzionální pole, ty podporovány jsou. Jinak se to chová tak, jak by člověk očekával. Co se týče package, tak ten se překládá na něco, co je ve Phantomu označováno jako pod. A pod je deployment jednotka, která na rozdíl od Javy si sebou nese vlastní metadata, která ví, co je obsahem toho podu, na kterém funguje normálně reflexe, a který si drží své vlastní dependence. Takže na úrovni toho podu funguje cosi jako dependence třeba v Mavenu, no, když to takhle přirovnám. Potom v tom podu teda potom jsou skované nějaké třídy, to už je dost podobné Javě. Interfejsy se přeloží na fantomovské mixiny, ty fieldy se přeloží na, no, že v případě Javy jsou to třeba i gettery a settery, tak ty se dokážou přeložit na ty fantomovské fieldy a metody na metody, takže tam asi žádné velké překvapení není. A to použití potom není ani nějak zvlášť složité, prostě uděláte to, co byste udělali ve Phantomu normálně, znamená dáte tam klauzuli using, tam napíšete celý package té třídy a uvedete do toho, že to je foreign interface z Javy. A potom už normálně můžete používat všechny featurey z Phantomu, jako třeba i právě ten type inference, takže to můžete napsat, nemusíte psát JFrame, F, JFrame, ale můžete napsat prostě F a nechat si odvodit ten typ toho JFrameu a používat to normálně fantomovském kódu. Tak, druhá zajímavá věc toho Phantomu, protože to je opravdu jakoby multiplatformní, je javascriptové FFI. Tím, že si přidáte faceit, což je něco jako anotace na tu třídu gonna be javascript, tak se vám automaticky vygeneruje javascriptový kód, který vám v tomhle případě vyhodí nějaký dialogový okno, který vás pozdraví. Pokud byste potřebovali ten opak, to znamená mít nějakou třídu JavaScriptu dostupnou jednoduše z Phantomu, tak tam se to dělá přes nativní peer třídy, že si prostě zadefinuju jakousi obálku v toho Phantomu, tam řeknu ten interface toho, jak to bude používat, takže nějaká funkce F, a potom si nadefinuju v JavaScriptu podle takové jednoduché konvence toho, jak se přistupuje v JavaScriptu k vnitřku toho Phantomu. Nebudeme tady asi zacházet do detailu, vypadá to zhruba tímhle způsobem. Pokud jste se někde snažili dopídit k tomu, jak se dá použít javascriptový nebo libovolný prototypový systém, tak jste určitě zjistili, že se dá použít skoro vždycky k tomu, že si v tom někdo naimplementuje hierarchii tříd. Já jsem teda popravdě nikdy nenašel nic jiného, takže to je takové jako, kdybyste někdy věděli, k čemu jinému se opravdu reálně dá použít prototypový systém dědičnosti, k něčemu jinému než k simulaci tříd, tak mi dejte vědět, jinak tohle to je zase znova využití prototypu k simulaci tříd, takže takové cvičení. Tak, docela pěkná podpora ve Phantomu je pro jazyky DSL, kde
ten Phantom vám umožňuje, ten kompilátor přímo vám umožňuje pomocí takového marker typu, to je něco jako třeba C data v XML-ku, tam si napíšete zobák, svislítko zobák a mezi to si napíšete vlastní kód, který potom je uvozený nějakým DSL-kovým typem. K tomu si můžete napsat plugin, který rozumí tomu, co je uvnitř toho výrazu a ono vám to poskládá nějaký fantomovský kód, který tu věc řeší. Takže tohle jsou tři takové použití třeba reální, který první dvě z nich jsou přímo v Core Phantomu, to poslední z nich je z TLS frameworku. To první je jednoduše plugin, který vám umožňuje v podstatě nacpat libovolný string takhle dovnitř toho zdrojáku, kde vám najednou neplatí takové ty věci, jakože řádek enter v řádku něco ukončuje, nebo třeba v tom regexu vám to automaticky vybuduje nějaký matcher, který se potom automaticky přemapuje na Java regexový matcher a můžete to používat jako regulární výrazy normálně. A v případě toho TLS frameworku si můžete napsat select, který v tomhletom případě se potom přemapuje do ibatisového nějakého výrazu, který potom můžete používat. Tak. Ten Phantom má několik takových docela praktických zkratek, které umožňují tak právě takovýto rychlejší denní programování bez toho, že by vás zatěžovalo neustále psát dokola ty samé věci. Takže třeba můžete používat dynamické typování. V okamžiku, kde víte, že budete potřebovat ducktyping, tak si můžete využít syntaktický cukr na to, že si zavoláte funkci trap, která introspekcí prostě hledá nějakou konkrétní funkci, dává tomu konkrétní parametry a něco tam volá. Takže prostě můžete psát object šipčička foo a ono vám to udělá automaticky ducktyping, který se překládá někde na pozadí na funkci trap, kterou si můžete i předefinovat a tím si říct, jako co to dělá jinak. Další věc je, že nepotřebujete pořád přetypovávat všechno s opačným směrem. Že? Ty funkční signatury vám automaticky dělají pouze jeden směr. Ten upcast je samozřejmě něco, co nemusí fungovat, ale ten Phantom vám v tom nebrání. Ten typový systém Phantomu prostě říká, pokud to může fungovat, tak to pustím dál a budu předpokládat, že programátor ví, co dělá a zarazí jenom vysloveně věci, které fungovat prostě nemůžou. Tak, jsou tam další věci typu nepotřebuji psát return, když mám jednoduchý výraz třeba v closure a chci zajistit návratovou hodnotu, nebo nemusím psát závorky za funkcemi, které mají aritu 0. Mám tam podmíněná volání, tedy když si chci třeba zjistit mobilní telefon na někoho, který je na třetí úrovni v nějakém objektu, tak můžu používat takzvaný safe invoke, a ten prostě dělá to, že když je ten objekt 0, tak vrátí 0 a když ten objekt 0 není, tak zavolá tu funkci, která je tam dál. Takže takhle můžu krásně prostě zřetězit. Třeba v tomhletom případě bych měl několik vnořených ifů, které by mi dělali naprosto stejný kód. Elvis operátor je zase zkratka toho, co vidíte napravo. Je to prostě všechno pro zpřehlednění kódu. A stejně tak můžete používat, to asi znáte z Ruby, takovouhle syntaxi, když to kupodivu není inspirováno Ruby. Tak můžete používat, krom toho, že vynecháte závorky, tak když máte jako poslední parametr closure, tak můžete to closure prostě napsat jen tak, jako volně do prostoru a ono se to bere jako parametr té funkce, to znamená v tomhle případě, kdybych to psal v Java a měl jsem tam nějaký closure, tak by to bylo to, co vidíte v tom komentáři, to znamená za tu file by musely být závorky a za tím each line by to musel být, celý to closure by musel být v parametrech té funkce. Tady je ukázka toho, jak by mohlo vypadat prostě včerejší datum. Schválně si to jako cvičení zkuste napsat přes Java kalendář. Je to docela pěkný a má to asi 5 řádek. Když tohle to potřebujete na 3 místech za sebou, tak máte půl stránkovou metodu, u který nevíte, co dělá. Takhle máte prostě krásně zřetelný, co se děje. Interpolace řetězců je zase něco, co si myslím, že v Java trošku chybí. Každý PHPčkař prostě zajásá, že vidí svoji oblíbenou syntaxi, ale ono je to hrozně, hrozně praktický, když se prostě snažíte o nějakou čitelnost. Tak, docela pěkná věc Phantomu je možnost používat deklarativní styl. Tím, že tam právě existují něco jako ty IT bloky a WITH bloky, tak to jsou v podstatě implicitní volání funkce třeba WITH,
která vám automaticky předá nadřazený objekt do toho callu. To znamená, vy si můžete potom teda napsat ten kód tak, že to vypadá, jako kdybyste psali skutečně deklarativně, ale zároveň se vám to přeloží na normální funkční kód. Tohle to má tu výhodu, že se to potom dá použít i pro inicializace a je to subset toho jazyka takového druhu, že se to potom dá bez nějakého třeba eval výrazu přímo nacpat, jako natáhnout jako bezpečný výraz do programu. To první, to je příklad toho, co by se dalo skompilovat třeba do toho JavaScriptu a vyrobilo by to na obrazovce jakýsi label, kde by byl nápis Hello World. To druhý je reálná ukázka něčeho, co je použitý, on se tomu říká Phantom Migrations, a je to varianta toho, co jsou Railsové Migrations. Prostě si můžete zadefinovat tabulky, na nich si můžete zadefinovat sloupce a třeba indexy nebo cizí klíče a ono vám to vygeneruje kompletně tu strukturu. Zase zkuste si to představit, jak by to vypadalo, kdybyste stejný kód chtěli psát v Java, jak by to bylo přehledné. Takhle byste si mohli třeba zadefinovat datovou strukturu, kde máte seznam nějakých osob a u těch osob je jméno a e-maily a těch e-mailů ještě navíc seznam. Tak kdybyste si tohleto chtěli nainicializovat třeba pro nějaké testy nebo jako statickou věc, tak můžete použít zase tu deklarativní syntaxi a normálně to využít prostě pro definici. To je docela dost jako pěkná věc a myslím si, že by to v Javě umožnilo zrušit spoustu různých XML konfigurací a podobných věcí s tím, že tohle bych si dovolil tvrdit, že se podstatně líp čte. Dobrá věc, která krom toho, že se to líp čte, je ta, že vám to zachovává typovost, protože ten phonebook pořád ví, že ty věci uvnitř jsou prostě seznamy stringů, stringy nebo typy objektu person. Phantom vás ani nějak neomezuje v tom, když si budete chtít používat funkcionální styl, to je tady spíš pro ukázku, než bychom to museli procházet úplně podrobně. Máte tam relativně dost základních metod typu all, any, find all, je tam nějaký MapReduce prostě mechanismus, takže si můžete docela hezky, pokud jste prostě člověk, kterýmu se tenhle ten styl líbí, využívat ty věci k tomu, že si takhle pěkně zřetězíte do Fluent, jako bych řekl, do Fluent interfaceu spoustu operací. Třeba když se podíváte na trošku méně triviální příklad, nebo teda tenhle ten s tím Reducem, tak ty, co mají nějaký kořeny v Lispu, nebo se bavili s NoSQL MapReduce databází, tak asi na první pohled vidí, že to dělá histogram toho seznamu. Pro ty, co v tom nemají takový cvičený oko, tak jenom řeknu, že ten Reduce jako první parametr bere nějakou inicializaci a potom bere funkci, která má dva parametry, jednu hodnotu, která jakoby odleva postupuje tím seznamem, to je tahle ta, a pak druhou, která je jakýsi akumulátor toho výsledku. No a do toho výsledku se prostě skládá mapa a do té mapy se strčí vždycky číslo plus jedna. A proč je tam get v 0, to je jenom proto, že na začátku tam žádný číslo není, tak se tam strčí implicitní parametr 0 a tím pádem se tam nasčítává prostě od nuly do toho histogramu. Kdybych to tam nedal, dal bych tam jenom R hranatý závorky V, tak bych dostal chybu na null, protože default parametr není 0, ale je to null. No a ten poslední, kdybyste viděli ten příklad, který byl na tom minulém slajdu, to je tenhle ten, tak tuhle tu strukturu bych si mohl protraverzovat tak, třeba, že bych si řekl, že mám ten phonebook, tam chci najít všechny osoby, co se jmenují Phantom, od nich chci najít všechny e-maily, tohle ten seznam si potom splácnu do jednoho, vyberu všechno, co není gmail.com a takovýhle výsledek si vypíšu, což tady by se vidělo, že takový je tam jeden, což je ten Phantom Opery. No, takhle si to prostě můžu protraverzovat. A zase je to podle toho, jak kdo chce, nemusíte nic takového psát, ale můžete, což je docela pěkný na těch interfejsech. Že je možný je používat jako Fluent interfejsy, díky tomu, že tam je ta type inference, tak nemusíte ty mezi části přetypovat a podobně. Tak, a taková docela, bych řekl, stěžení část toho Phantomu, co je taková hodně odlišná od těch jiných jazyků, je, že tam máte bezpečnostní pojistky na spoustu věcí. A to jsou hlavně null a non-null typy a potom jsou to
konst objekty, které vám zaručují, že to není, bych tak řekl, mutací schopná věc. Do toho potom platí to, že tam máte nějaký actor framework, který nahrazuje klasický thready a zamykání a podobně, a který právě kombinaci toho not now a těch const věcí využívá docela zhusta. Takže není to úplně tak, jak to jinde, že actor systém je jenom takový knihovní přídavek, který se prostě počítá s docela slušnou integrací právě toho, že jsou tam všechny tyhle věci naráz. To znamená, jak rozlišení věcí, co smí být now a nesmí být now, tak věcí, co jsou mutable a nejsou, a toho, že message, který si ty jednotlivé části systému smějí posílat, mají nějaký garantované vlastnosti, jako třeba to, že to nezdílí žádný stav, který by se mohl měnit. Ty not null typy se explicitně musí deklarovat. Tady je ukázka, jak to vypadá. Ukradl od Zord International, ale mám povolení, takže, ale napsal jsem je tam stejně, to je jejich příklad. Prostě pokud máte nullable a non-nullable typ, tak pokud ta konverze dává nějaký smysl, tak ten Phantom vám to povolí, udělá to automaticky. Pokud to nedává smysl, tak vám to hodí runtime, tak vám to hodí compile error. Výhoda oproti Javě i v případě toho runtime erroru je ta, že se to stane hrozně brzo. V Javě se můžete dostat k null pointer exception po hrozně dlouhý době, kdy vám běží nějaký program zdánlivě bez chyby a potom někde vypadne na právě porušení tohohle toho constraintu, kdežto tady v okamžiku přiřazení prostě ještě ne ani použití toho objektu, přiřazení null, prostě vám to automaticky zahlásí, že vám tam někde natakl null, kde neměl. A ten systém vám to prostě oznámí. Podobně to je s const. Prostě const třídy je docela podstatná věc. Je to vlastnost toho systému, která se skoro nedá zaručit, pokud to tam nebylo od začátku. Takže ve Phantomu to z tohohle důvodu od začátku je. Vy si prostě můžete říct, která třída je konstantní, kde se nemění stav. Musíte tam zaručit, že to je inicializováno, že tam jsou třeba funkce, co jsou nemutabilní a podobně. A potom, když to chcete používat, tak zase platí to, co u těch null, not null. Prostě, když třeba chcete předávat nějakou message, tak si musíte dát pozor na to, aby tam nebyl žádný mutable jako sdílený stav. Že když vyrábíte const třídu a předáváte do toho třeba seznam, který je by default mutable, tak ten systém vám automaticky zaručí, že se vam tam implicitně zavolá nějaký to immutable kód, který vám prostě udělá v podstatě kopii toho listu, nebo vám to zablokuje, abyste nemohli měnit to, co jste si do té třídy předali. Samozřejmě to má jedno hlavní použití, a to je právě v tom, že se to používá pro nějaký souběh a nějaký paralelismus, kde v tom souběhu se v zásadě nesmí spolíhat na nějaký mutace. Tam se prostě musí vyměňovat zprávy a ty zprávy jsou buď to serializované, to znamená, že pak to může jít třeba po síti a podobně, anebo musí být konstantní v případě, že to je na jednom počítači, lze předávat mezi těmi aktory nebo těmi částmi systému rovnou odkaz na ty data, ale nemám tam ten problém, že bych prostě se na ty data podíval teď a podíval jsem se na ně za chvíli a ten obsah se změnil. Prostě když už tu referenci jednou mám a dívám se na ní, tak zůstane stejná. A to mi zaručuje právě ten const. Jinak samozřejmě ten actor, kdybychom měli všechno konstantní a všechno serializovaný, by nebyl schopný dělat skoro nic, takže každý ten actor má nějakou svoji lokální mapu, kde má svoje vlastní privátní data, které mutabilní jsou. Ale to je nutná vlastnost, bez toho by se jako prakticky nedalo nic udělat. Můžete si to představit jako thread local, ale thread local to není, protože ten actor se může pohybovat prakticky libovolně i třeba mezi vláknama. Tam jde o to, že prostě jsou to data toho jednoho konkrétního actoru. Taková docela ještě pěkná věc od Phantomu je, že řeší modularitu, což Java neřešila, a pokud ji tam někdo řešil, tak je to OSGI, který je všechno jenom nejjednoduchý. Takže ve Phantomu zase tím, že to je od začátku, tak tam existuje něco jako repozitory, což trošku, jako bych řekl, emuluje Maven repozitory, a potom máte ty pody, což jsou věci, které právě umožňují introspekci.
Ten pod má své vlastní dependence, on se dokáže prostě zjistit, co v tom je. A toho podu se můžete ptát na takovéhle věci. Takže já si třeba řeknu, mám nějaký repozitory, který se jmenuje Phantom Repo, já si řeknu o všechny pody, které patří třeba nějakého cool projektu a v těch podech potom si, tady bych mohl mít místo pod list, bych mohl mít pods each, tak tam bych mohl mít vypsáno, co to je za pod, jaká je to verze, na čem to má závislosti. V tom podu bych si mohl projít všechny třídy a když se mi líbí ten typ, jakože to je třeba my service a není to abstraktní, tak v tom případě si na to přes duck typing můžu zavolat třeba nějakou metodu start. Zase, když si podíváte na tenhle ten úplně jednoduchý kód, tak si zkuste představit, co byste museli všechno udělat na to, abyste prostě v Javě nainicializovali nějaký hrozný framework, zajistili modularitu a potom začali zjišťovat, jaký věci v tom systému máte, co tam je a jakým způsobem to prostě natáhnete třeba z nějakého Mavenu. Myslím si, že by to byla práce tak na měsíc tohleto. Jo? Takže to je asi tak. Všechno na vás nechám se zeptat na věci, co vás v tom zaujaly. Tady je zase odkaz. Je to už podobný tomu Lightning Talku. Přidal jsem tam akorát odkaz na Rosetta Code, kde jsou ještě, jsem zjistil, docela pěkný snippety od Phantomu, krom toho, že tam je asi dalších 100 jazyků. A kdybyste chtěli vidět komerční produkty, tak jsem teď viděl minulý týden komerční produkt, co jmenuje Cal.io, což je systém, který by se líbil asi těm z vás, kteří se snažíte najmout si programátory, protože on vlastně dělá to, že si vyrobíte nějakou triviální aplikaci a ten žadatel musí naimplementovat nějaký jednoduchý, třeba nějaký jednoduchý restový volání a podobně. Ale máte to jenom jako klikací a tahle ta služba je v takovém freemium jako režimu, takže si můžete vyzkoušet. Takže to je jenom, kdybyste si to chtěli vyzkoušet jako programování ve Phantomu, tak samozřejmě všechny věci máte na Phantom.org a kdybyste chtěli integrovaný vývojový prostředí, tak asi nejpokročilejší je momentálně to F4 od toho Zord.com, což je postavený nad Eclipse a už existuje několik let, takže je docela stabilní a dá se s tím docela pěkně pracovat. Já moc nemám rád Eclipse, takže my se snažíme ještě trošku přihnout plugin do IDEA, takže možná bude fungovat i plugin do IDEA časem. Tak, pokud vás něco zajímá, tak se ptejte.